Myslím, že to téma je důležité, abychom si na praktických zkušenostech našich ukázali některé jiné přístupy, než tady třeba zazněly. Já bych chtěl velmi poděkovat panu řediteli, který tu mluvil přede mnou, protože to je velmi pozitivní přístup, samozřejmě vítáme ho. Na druhou stranu já budu mít trošku negativní příspěvek, za to mě omluvte, ale skutečně, protože my většinou přijdeme k těm věcem, kdy je něco poškozeno, či zničeno, zkoumáme, zdali to bylo v souladu se zákonem nebo ne, a ty věci jsou většinou tedy pokud k tomu dojde, tak jsou negativní, málo kdy nám dá někdo podnět, běžte prošetřit nějaký pozitivní moment, že někde se něco pěkného udělalo, někde se co si vysadilo, tak k tomu se dostáváme velmi málo, takže skutečně to se trošku omlouvám. Začneme, já jsem ten příspěvek nazval 4 příběhy alejí, ono by jich mohlo být víc, já jsem nechtěl jít nějak velmi do historie, to je, takže ty příběhy jsou asi 2 roky staré, ten první je nejstarší, tam ty už jsou letošní aktuální, ono doufám, že jich bude ubývat, ale to je spíš jenom takové moje přání. Pojďme tedy se podívat, co jsme si připravili. Stylově tedy první příspěvek, protože jsme v Uherském Hradišti, se týká Uherského Hradiště. Já jsem se díval do toho programu, ono tady v sobotu je to téma taky zařazeno, takže možná, že se někteří, kdo tu budete zítra, se na to místo podíváte, takže uvidíte na vlastní oči, je to tedy zbytečné nějak více popisovat. Já jsem ten příběh nazval, každý ten příběh je nějak nazván, tento se jmenuje Než zemřou, za chvíli pochopíte proč. Začalo to tedy samozřejmě tento příběh v souvislosti s povodněmi na řece Moravě v roce 1997, kdy se potom následně ze strany správce toku povodí Moravy začala připravovat opatření na výstavbu tedy protipovodňových opatření, tak aby se zabránilo ničivým důsledkům těch povodní. Tady byl navržen celý komplex opatření, které měly být postupně realizovány. Dokonce celý ten projekt byl podroben posouzení jeho důsledků podle zákona EIA. Zajímavé je, že celý ten projekt byl hodnocen Ministerstvem životního prostředí jako negativní, nebyl doporučen k realizaci, a to proto, že byly shledány velmi, velmi malé efekty těch navržených opatření, co se týká protipovodňové ochrany, a naopak poměrně velké dopady na životní prostředí. Tak následně správce toku udělal to, co je obvyklé, to znamená ten projekt rozetapizoval, když tomu budeme říkat jinak než salámová metoda, a ty jednotlivé etapy už potom nepodléhaly posuzování a jaksi byla snaha je realizovat jaksi postupně a samostatně. Ten projekt se také mimo jiné týkal dvouřadé lipové aleje vysazené na pravobřežní hrázy, ochranné hrázy řeky Moravy. Těch stromů ale v tom projektu bylo zahrnuto daleko více i na druhé straně. Některé byly přímo ve městě a tak dále. Já se budu bavit jenom o té jedné aleji, protože téma jsou tedy aleje. Takže alej na pravobřežní hrázy řeky Moravy. Vypadá to nějak takhle, řeka teče zprava ze zhora doleva dolů. Vidíte tam po tom pravém břehu úsek, který byl asi kilometr plus minus dlouhý. Týkalo se to asi stovky stromů. Byla dvouřada, ale já jsem, když jsem tam chodil, když ta aleje ještě stála takto v té podobě, tak mě skutečně nenapadlo to nějak zdokumentovat, bohužel, protože jsem si myslel, najedně jsem se domníval, že to stromořadí, nebo lépe řečeno alej, bude zachována, tak mě ani nenapadlo to dokumentovat. Když jsem hledal, jak to tedy přiblížit, tak jsem našel jsem tady jeden blog místního občana, umělce, výtvarníka a tak dále, Petra Morese, takže tímto se mu omlouvám, že jsem mu to vykradl, doufám, že mi to odpustí. Pojďme se tedy podívat, on na svém počítači tvořil nějakou počítačovou grafikou takovéto obrazy poté, kdy se dozvěděl, že se tedy ta alej má, minimálně jedna její strana, že se má kácet, tak on se rozhodl, že přispěje k nějakému povědomí o tom, že to prostě zdokumentuje. Takže vytvořil soubor
zhruba 40 výtvarných děl, které nazval, tedy ten soubor nazval Než zemřou, proto ten název je takový expresivní trošku, ale myslím si, že docela je trefný. On samozřejmě poměrně trefně tam na tom svém blogu ty jednotlivé obrazy komentuje, maloval to večer, přes den, v noci a tak dále, když napadl první sníh, když se mělo kácet a tak. A většinou to tam velmi pěkně komentoval. Ten první komentář netka je takový trefný docela v tom, že skutečně on jak si nastínuje, jak tam chodili občané Uherského Hradiště, aby si užili tu poslední procházku touto alejí, než tedy bude pokácená. No a nakonec konstatuje, že ne, že si dělá srandu, že tam samozřejmě nikoho neviděl, nebo to nikoho nezajímá, byli, nebudou, tak to je takové moto té aleje. Tady vidíte některé té, já tady s tím nechci zdržovat, protože my se s kolegyní paní doktorkou Jelinkou musíme o ten čas podělit, tak já to velmi rychle jak si projdu. Jenom jsem chtěl říci, že skutečně tato díla vyjadřují to, co ne každý úplně cítí, to znamená smysl, účel těch alejí, účel toho, proč by mělo být zachována zrovna i ten tvar, že nestačí, když tedy bude tam jenom půlka, když ta půlka zmizí, protože celý ten smysl, celý ten účel krajiny především tak nenávratně zmizí. Co se stalo z pohledu inspekce? Já ještě malinko řeknu, že vnímejte ten můj příspěvek čistě pohledem té naší působnosti. Inspekce dohlíží, jak jsou fyzickými a právnickými osobami a orgány veřejné správy, vyjma samozřejmě těch ústředních, dodržována ustanovení právních předpisů. Takže to je velmi, my jsme tímto limitováni. My tady nebudeme říkat, co bychom si přáli osobně a jak na to nahlížíme a jestli lépe brouci nebo lépe řidiči a tak dále. My prostě skutečně velmi, velmi omezeně dohlížíme na to, jak ta činnost a tady v tom případě, jak ta činnost těch úřadů zdali byla v souladu se zákonem nebo nebyla. Takže my jsme dostali podnět na šetření toho plánovaného kácení jedné řady té aleje. Na první pohled se nám jevila ta příslušná správní rozhodnutí nezákonná. My ovšem nemůžeme vyslovit ten konečný závěr o té nezákonnosti, proto jsme podali příslušnému úřadu podnět na přezkum těch rozhodnutí. Tehdy jsme, přiznám, udělali jednu chybu v tom, že jsme nepoužili to ustanovení zákona o ochraně přírody a krajiny, které tam vidíte, a to především proto, že v té době začal být vyvíjen velký tlak, no ono to je delší historie, samozřejmě nechci tady o tom mluvit, na omezení této kompetence zastavovat některé činnosti. Nakonec i při té další novele k tomu došlo, to možná někteří víte. My jsme se spokojili s tím, že nám ředitel povodí Moravy slíbil, že dokud nebudou ta rozhodnutí přezkoumána, tak se kácet nebude. Tady poslední obrázek Petra Morese, který píše, že během malování kolem mě prošli lidi z povodí se značkovačem. Většina stromů má ležet do konce týdne, ztratil jsem soustředění a roztřásly se mě ruce, proto omluvte rozpačité pasáže tohoto epilogu. Takže vidíte, že se akce tedy chýlila ke konci. Jak to dopadlo s tím naším přezkumem? Přezkumný orgán nám potvrdil to naše podezření, že skutečně ta rozhodnutí byla vydána v rozporu se zákonem. Ovšem konstatoval, že by správci toku vznikly zvýšené náklady, kdyby musel nějakou dokumentaci projektovou přepracovávat. A takže veřejný zájem tedy na realizaci těchto povodňových opatření je větší, než je zájem na ochraně těch dřevin, v tomto případě té aleje. No a nakonec to ani nebylo potřeba, aby nějak zasahoval ten úřad, protože ještě před ukončením toho řízení, které trvalo mimochodem asi měsíc, byla alej pokácena. Tak tady to vidíte, to je ne alej pokácena, ale jedna řada té alej je pokácena. Takže tady vidíte, jak to vypadalo, to už jsem tedy dokumentoval já.
Tak, to je konec příběhu prvního. Příběh druhý jsem nazval Starostu Buzic ženou lidé k soudu. To byl titulek z jednoho jihočeského periodika z novin. Příběh se týká obce Buzice na Blatensku, kdy tam byl nějaký záměr dotovaný projekt obnovy zeleně. Součástí jeho bylo jedno drázové smícení 50 lip, které tvořily alej jdoucí středem obce. Obec sama sobě jako žadateli o povolení kácení vydala rozhodnutí o povolení kácení a lipy byly pokáceny. Inspekce dostala následně podnět na prověření. Pochopitelně zase jsme shledali, tak jako v tom předcházejícím případu, že to povolení vykazovalo závažné vady. Podali jsme proto návrh na přezkum toho rozhodnutí, byť ty lípy byly pokáceny, ale chtěli jsme, aby někdo řekl, že skutečně ten postup byl protizákonný. Odvolací orgán tu nezákonnost toho daného rozhodnutí o povolení kácení potvrdil, konstatoval však, což byla pravda, že to povolení už bylo natolik letité, ono to bylo staré asi 3 roky, že už mu zákon neumožňuje ten přezkum provést a proto přezkumné řízení nezahájil. Zajímavé také bylo, že příslušné orgány nebo ten příslušný orgán konstatoval, že nebylo shledáno dotčení krajinných hodnot. Tak za co tedy hnali ti občané starostu k soudu? Tak tady vidíte obrázek té obce v loňském roce a tady na druhém obrázku vidíte, jak ta obec vypadá dnes. V tomto případě ten projekt počítal s nějakou výsadbou té aleje, pochopitelně ne z těch kultivarů, těch lip, které tam byly, ale z nějakých jiných. Otázka je, jak dlouho bude trvat, než ta nová výsadba, která snad již byla realizována, nahradí vlastně tu újmu, která tam tím postupem vznikla. Tak to je příběh druhý. Příběh třetí navazuje trošku tady na pana ředitele. Ovšem podotýkám, že to se týká ředitelství silnic a dálnic, tedy komunikace první třídy, Ždírec-Krucemburg na Vysočině. Nebezpečné stromy jsem to nazval proto, protože důvodem bylo to konstatování, že ty stromy jsou ve špatném zdravotním stavu, ohrožují bezpečnost, tvoří pevné překážky, to jsme tady nakonec slyšeli v předcházejícím příspěvku. Jak tady bylo řečeno o té pasportizaci, tak i ŘSD tuhletu alej pasportizovanou mělo. Byl tam udělán odborný posudek, který konstatoval podle našeho názoru celkem běžný stav stromů. Takové ty stromy jsou prostě ve velké většině. Pochopitelně byly tam některé, které vyžadovaly skácení, ale to je normální. Jak jsem tady říkal, bylo to na území dvou obcí Ždírec a Krucemburg, obě tyto obce, a ještě podotýkám tedy, že to bylo, že ta komunikace se nachází na území chráněné krajinné oblasti, kde tedy hlavním předmětem ochrany je i ochrana té kulturní krajiny. Takže byla vydána oběma těmi obcemi, každá na svém katastru, povolení ke kácení. My jsme na základě samozřejmě podnětu Policie České republiky a silničního správního úřadu, my jsme dostali, když jsme tedy zjistili z novin a tak dále, že ta alej byla pokácena, tak jsme přistoupili k tomu, že jsme prošetřili ten postup. Opět jsme zjistili, že ta rozhodnutí vykazují závažné právní vady, tak jsme podali podnět k přezkumu, mimo jiné, protože vůbec tam nebylo počítáno s nějakou náhradní výsadbou, nebo ta výsadba tedy maximálně nějakých keřů a tak dále, ale naprosto neadekvátní vůči tomu, co tedy bylo pokáceno. Obě ta rozhodnutí byla přezkumným orgánem zrušena a vrácena k novému projednání. Jenom stručně obrázek, jak tedy v té krajině to stromořadí vypadalo loňského roku. A tady vidíte, jak to dopadlo letos, někdy tuším začátkem března. V současné době vedeme s tím, kdo kácel, řízení o uložení pokuty,
A to proto, protože podle našeho názoru byly ty stromy káceny, aniž by si ten, kdo kácel, opatřil souhlas k zásahu do krajinného rázu. Znovu podotýkám, je to na území CHKO a i kdyby to nebylo, tak se domníváme, že takovéto razantní kácení významných stromořadí je skutečně zásahem, který vyžaduje souhlas. Snahou těch našich postupů je vrátit ke komunikaci alespoň nějakou podobu těch dřevin, když ne, ale i tak stromořadí. Ovšem, jak tady pan ředitel konstatoval, snahou těch správců komunikací první třídy, rychlostních komunikací a dálnic, o dálnicích snad ani nemluvím, je skutečně ty stromy odtamtud vymístit a zpátky je tam nevracet. Takže ten boj, nechci být pesimistou, ale skutečně vidím celkem s otazníkem, jak to nakonec dopadne. Tak to je příběh třetí a příběh čtvrtý jsem nazval Alej neplní z estetického hlediska svůj účel. To je výňatek z rozhodnutí toho správního orgánu, který vydával povolení ke kácení na stromy tvořící alej vedoucí středem obce Křižanov na Vysočině. To je poměrně nová záležitost. Na jaře letošního roku bylo vydáno na základě žádosti obce nebo městyse Křižanov bylo úřadem městyse Křižanov vydáno povolení ke kácení 41 stromů na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Podloženo to bylo odborným posudkem. Tady se trošku pozastavím u toho posudku v tom, že bylo vybráno 5 stromů z těch 41, na nich byly provedeny tahové zkoušky na dvou těch stromech. Ty zkoušky konstatovaly, že ty hodnoty naměřené jsou pod těmi 150%, to je taková ta pojistka těch 50% navíc. Takže závěr posudku zněl, optimální variantou je provedení rekonstrukce stromořadí s náhradou stávajících stromů novými výsadbami. Já bych se zastavil tady u toho proto, že se domníváme, že je otázkou, zda toto přísluší, tyto závěry přísluší skutečně těm znalcům vyslovovat. Podle našeho názoru by se znalci měli věnovat hodnocení stavu těch stromů a ostatní, co se týká nějakých variant a tak dále, to je otázka další. Tak to nějak to stromořadí na náměstí TGM vypadalo loni. To jsou některé pohledy, vidíte, skutečně to jsou velmi, velmi pěkné vzrostlé stromy. Se stavem zase říkám běžným a tady bych si troufal říci, že i docela dobrým ve srovnání s jinými. Je to v podstatě stav stromů, který je běžný v 80, možná i více procentech těch naší veřejné zeleně. Tak to je loni. Co jsme udělali, dali jsme podnět k přezkumu toho povolení pro podezření z nezákonnosti. Povolení bylo přezkumným orgánem zrušeno, věc vrácena k novému projednání. A co je tady zajímavé, během jednoho dne byl sehnán souhlas k zásahu do krajinného rázu a vydáno nové rozhodnutí, takže když někdo říká, že úřady fungují velmi pomalu a prodlužují ta řízení, tak je vidět, že ne vždy. No a následně byla ta alej pokácena. Tak 14.10., takže vidíte, to je nedávno, 14.10. to ještě vypadalo nějak takto, potom nastoupila četa rychlého nasazení, která se s tou alejí během jednoho dne popasovala. Tady já to takhle rychle proběhnu. Dlužno říct, že se tam vyskytovaly i dvě dřeviny tohoto stavu. Podle mého názoru ty tam dávno už neměly v tomto prostoru být a měly být nahrazeny jinými. No a takže takhle to šlo velmi rychle. Vidíte, jak se rozjasnilo nejen na tom náměstí, ale i nad ním. Výsledek byl tento. 15.10. druhý den již vypadalo náměstí zcela jinak. Tak já doufám, nebo věřím, že jste, byť ty příběhy byly trošku jiné, každý, tak určitý společný jmenovatel měli, tak doufám, že jste ho tam objevili. No a závěrem toho pesimistického mého příspěvku bych chtěl říct, že nikdy s alejemi není tak špatně, aby nemohlo být ještě hůře.
tak s tímto snímkem bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Dobrý den, Zuzana Krupičková. Tak já jsem ten správní orgán, který povolil to pokácení, ale je v Uherském Hradišti. My jsme s panem Chotěborem několikrát se o tom bavili, měli takové trošku i hádky, mezi náma probíhaly. Bohužel ta alej nešla zachránit, ani kdybych napsala 20-stránkové odůvodnění. Ta stavba té protipovodňové hráze proběhla v letošním roce. Stavba byla teďka ukončena začátkem prosince. Ty úpravy té hráze spočívaly v tom, že by došlo k zahrnutí těch dřevin o 30 cm až metr zeminy, která by byla následně uhutněna. Probíhaly s povodím Moravy široké diskuze, které stromy by se daly zachránit, nedaly zachránit. My na odboru životního prostředí jsme se snažili ty stromy, které se zasypávaly pouze do 30 cm, zachránit, takže ty se nakonec jakože nekácely. Ale bohužel tam, jak se zasypávalo víc jak 30 cm, to prostě jsme už si nemohli risknout, že ty stromy v příštích letech selžou staticky a spadnou. Jak zítra, jestli teda pojedete na tu prohlídku, sami uvidíte, že 90% těch stromů je ve velmi špatném zdravotním stavu a bohužel ani my, ani povodí Moravy, kterým ty stromy patří, zatím nenašli peníze na jejich ošetření, ale já počítám, že tady možná mě trošku mrzí i od inspekce, že nedává podněty, protože já o tom, ten problém vidím úplně v něčím jiném. Já ten problém vidím v tom, že ty stromy tu nejsou na věky. A jak známe vodní zákon, tak vodní zákon neumožňuje, přímo zakazuje výsadbu nových stromů na protipovodňových hrázích. To znamená, že i kdybychom je nepokáceli dneska, zítra, za 10, za 50 roků, tady už ty stromy nebudou, protože my nemůžeme zpátky vrátit na tu protipovodňovou hráz. Já s paní magistrou nechci diskutovat, my jsme diskutovali už několikrát, doufám, že nepřišla jenom kvůli mně, ale taky kvůli jiným příspěvkům. Jenom k tomu stručně tolik. Já se vracím vůbec ke smyslu navyšování těch hrází. Já nejsem ten, který by to měl posuzovat. Vycházeli jsme pouze ze stanoviska Ministerstva životního prostředí, které hodnotilo jako ta opatření navržená jako velmi málo účinná z hlediska protipovodňové ochrany. A tady znovu říkám nikdo, nebo lépe řečeno, nebyla žádná snaha o to, jak si hodnotit vlastně ten smysl, to je jedna věc. A druhá věc, hledat nejoptimálnější řešení. Podotýkám, že projektová dokumentace k územnímu rozhodnutí obsahovala technické řešení a počítala se zachováním těch stromů. To navrhovali projektanti, které si jaksi najalo povodí Moravy, to nebyli žádní ekologičtí aktivisté. Prostě ten projekt původně počítal se zachováním těch stromů a navrhoval technická opatření. Otázka byla, kde se zlomilo, kde se prostě ta vůle i toho povodí nebo těch projektantů potom zlomila v to, že najednou tedy bylo jednodušším opatřením vykácet tu jednu řadu. Pochopitelně otázka, když se vykácí jedna řada té aleje, je ta, co bude s tou druhou. Tady jste částečně odpověděla na to, že tam asi dlouho nevydrží. Já jsem toho samého názoru, prostě ten útvar se otevřel všem možným činitelům, ať už jinému oslunění, větrům a tak dále, takže skutečně je otázka další existence toho zbytku, který tam je, takže asi to. A co jste velmi správně říkala, otázka je tady skutečně zachování těch alejí na ochranných hrázích. To není jediný případ, kdy rostou aleje či stromořadí na ochranných hrázích. Už tady byla zmíněna jedna alej roku, já zmíním tedy druhou, tu předchozí, to je rybářská alej v Přerově, kdy ten problém je podobný, kdy správce toho toku, tam je to Bečva, a správce toku je tedy povodí Moravy opět, tak opět se brání tomu, aby ty staré stromy dožívající byly průběžně nahrazovány těmi novými. Vede se teď
o tom diskuze, zapojili jsme do toho Ministerstvo životního prostředí, tak se vede o tom diskuze, jak vlastně vyložit to ustanovení, které jste tady zmiňovala. My se domníváme, že by se mělo vykládat trošku šířeji, než si třeba správci toků tak to podle nás jednostranně vykládají. Takže na tom se určitě bude pracovat, a nejenom vůči rybářské, ale i v Přerově, ale i vůči dalším malým. Skutečně, když se ty hráze stavěly, tak na celé řadě těch hrází stromy jsou, a nejsou to náletové dřeviny, které je povinen správce odstraňovat, jsou to dřeviny tam cíleně vysazené. Za dobu existence se nijak neprojevilo to, že by nějak škodili těm hrázím. Nakonec i na hrázích rybníku, jak tady taky zaznělo, byla historicky třeba ta stromořadí vysazována, tak tolik asi. Tak já děkuji za ten příspěvek. Já bych k tomu možná jenom dodal, jak už jsme to narazili na tu problematiku zemědělců, tak problematika alejí na hrázích je tady další takové velké téma, které tu dnes systematicky nějak neotvíráme, ale hodláme se mu také v budoucnosti věnovat, takže doufáme, že se ještě nad tím nějak potkáme dál. Ten problém se týká mnohem více tady alejí, než těch, o kterých jsme dnes slyšeli. Tak máme ještě další dotaz. Dobrý den, Eva Zajícová. Prosím vás, já bych se chtěla zeptat, vy jste říkal, že jste měl názor, že ten posudek byl takový trošku pochybný, ten zpracovaný, myslím, že u té poslední aleje. Chtěla jsem se zeptat, co v tomto směru podniká inspekce, aby takové posudky nebo lidi, kteří tyto posudky dávají, aby dál nemohli ty posudky dávat, protože mně se občas stane taky, že dostanu posudek do ruky a i když teda nejsou dendrolog s velkýma zkušenostma, tak si myslím, že ten posudek je úplně mimo mísu, že prostě že je zpracovaný účelově. Děkuju. Ono samozřejmě je problém, jestliže si zadá ten žadatel o tento posudek, tak si ho zadá s nějakým cílem, asi že očekává, že ten posudek bude znít ve prospěch toho jeho závěru. Tady těžko tomu nějak zabránit, prostě za peníze toho zadavatele jsou výsledky těch posudků takovéto. Orgán ochrany přírody bohužel tady jako dvojjediná osoba asi není ten, který by posuzoval to, zdali ten posudek je tedy správný, či nikoliv, zdali se zabývá tím, čím se má zabývat, či nikoliv, tak to je další velká otázka tematická, to znamená vydávání povolení těch orgánů ochrany přírody, které vlastně povolují kácení těm příslušným jejich obecním úřadům. Takže to je další velké téma. Co dělá inspekce? Já teď budu mluvit obecně, my jsme měli takové případy ne vůči dřevinám snad, ale i vůči jiným chráněným zájmům, tak jsme dělali to, nebo udělali jsme to, že jsme dali podnět krajskému soudu, který vede ten seznam těch znalců a vydává jim ta osvědčení na právě prověření toho postupu těch soudních znalců. Dopadlo to, tuším, nějakým upozorněním toho znalce na to, že pokud takto bude postupovat nadále, pokud budou se ty podněty naše opakovat, tak dojde k tomu, že mu to oprávnění soudního znalce odejmou, což je poměrně, si myslím, velmi důležité, a je na vás všech, abyste se, pokud se s takovýmito posudky dostanete do styku, tak abyste takto postupovali. Si myslím, že ten podnět může dát kdokoliv. Dobře, děkujeme. Tak stihneme asi ještě jeden dotaz. Jestli je tu někdo, kdo ještě vůbec nehovořil a chce se zeptat? Ne? Tak já předám slovo vám. Já jsem jenom chtěla říct, že zasypat stromy 30 cm, že já mám zkušenosti, protože nějaké podobné stromy jsem kácela, nebo prostě v městě nebo na obcích, kteří upravovali terén a zasypali kořeny stromu. A ten nemá naději, to je zbytečné. To je pár let a odejde, a navíc ještě obyčejně vyhníje od spodu, on nemá vzduch, on prostě nemůže běžně tam ty kořeny růst, tak to jsem jenom chtěla říct. Dobře, tak děkujeme za prezentaci.